Už po 21. proběhla na základní škole Ladova soutěž ve skoku vysokém s názvem Litoměřická laťka. Tradičního sportovního klání se letos sice zúčastnilo o něco méně mladých atletů než v předchozích letech, ale i tak soutěž nabídla parádní podívanou. Bylo celkem 8 děvčat a 16 chlapců ze 4 škol. Není to postupová soutěž, ale zajíždí sem trenér atletiky, pan Pavlík, a ty nejlepší borce odchytává a snaží se přitáhnout k atletice. Odnes si z letošní litoměřické laťky pomyslnou zlatou medaili letos nebylo vůbec jednoduché, protože konkurence byla veliká. V kategorii chlapců nakonec zvítězil Andrej Brzdil ze základní školy Havlíčkova s výkonem 165 cm. V kategorii děvčat byla suverénně nejlepší Pavla Ludvíková z domácí základní školy Ladova s výkonem 130 cm.